Ty krávo, tak já jsem si pochcel bazoury, vole, ještě u vás tady. Jak pochcel? No ty vole, no barák plný hajzlů, ty vole, nic nefunguje, vole, rozumíš, vychce celý důvce, vole, tam přijdeš, vole, lekneš si akorát fotobuňky, vole, tam to splachuje, kde chce, vole. No, hajzlu je tady dost. Ty krávo, co jsem komu udělal, vole, podívej ty bazoury, vole. No, nic moc. No to bych řekl, že nic moc, vole. Ty kde mám auto? Jaký auto? No úplně nový Hyundai, vole. Hyundai? Ty krávo, já jsem tady měl auto, vole. To mi neříkej, vole, že mi na ČMF se ukradli auto, vole. To neříkám. Ty krávo. Ty vole, kdo zatím stojí, vole? Cajti. Ale hovno, policajti, vole, já vím, kdo zatím stojí. To otáhli. Co otáhli? Že mi to otáhli, jo? Se psem. Ty krávo, vole, to je to paroubkovo gestapo, vole, rozumíš, vole, se jdeš vychcat, vole, a ti otáhnou auto, vole. Ty vole, jak to budeme řešit teďkon, vole? Jiřík ještě spí, vole, jsem ho slíbil odvízt domů taky. Ožrali. Ty krávo, to jsou svině, vole. No rozumíš, vole, a ty my si platíme, vole. No nic, tak já ti to hodím svojím služebním. Jako tím žukem vaším, jo, svazovým. Ty bude mě jebné, vole. A i mě.